Zdravím dámy a pánové a vítám vás u nového videa. Dneska tady máme další pokračování z naší série ze hry Metro Last Light. A po minulém díle, kdy jsme si udělali takového malého černého kamaráda, konkrétně toho temného, nebo jak oni mu říkají, tak jako musím říct, že zase mi ta hra začala bavit. Konečně tady máme Kána, máme tady tohle, jako já se nadmíru spokojený. Jen fakt doufám v jedné věci, že se mu nic nestane, protože to za to bych byl úplně nerad. No, minule jsme to utli tady v tom metru, kde vlastně on nás říká, že máme tudma jít, takže asi půjdeme. Nechci to zdržovat, bo tady budu muset používat filtr, takže radši to nechci zdržovat moc, ale kudma tudma do Betlem. Tady? What? Já jsem zapomněl, že tady jsou tihleti parchanti. A už to slyším, mají křídla, takže tu budou i ty letající potvory. Podle mě. No je já. Vypadni. Tak. Aha, že dají pokoj. Proti by mě zase všude možně tady potáhali. O? Oh. Tak to je dobrý. On si už tady vzal. Lol. Bluď. Tak. Tak, co to je? Nic není. What? Chceš si dát odjezd, kamaráde? Ale no tak. Ne. Proč vždycky padám do té radioaktivní vody? Tak. Aha, vidím. Kolik jich tu je? Jeden? What the? Já se musím zdrhat. Oh, no jasně. Ty vogo, jako jak tu mám proběhnout, abych... Tak, dobrý. Asi nesmím běhat potom moc. Tak, armor ti moc nepomůže, kamaráde. Oh shit! Au. Aha, tu dma. Turma, pojď, Arťo. Ach, vás tady je, ale... Docela dost vás tu je. Já nevím, jestli potom můžu sprintovat, nebo ne, ale... Uvidíme, a výborně. Tak, nebudu to zabíjet. Tak. Tak, další filtr, výborně. Protože... je to pravda, no. Lidi jsou hodně pošetilí. Whatever my intentions concerning him might be, the little dark one just does not seem to care. He keeps following me, as if I never was going after him. As if we were tied together by fate. No, to asi jo. Jako každopádně, ale já doufám, že Artyome nemáš v plánu s ním něco hnusného dělat, protože jako za to bych tě asi fakt já zabil na místě. Time we go. You do not see? Ne, nemůžu je vidět, bohužel.
Červení nebezpeční? A to je jako kde tady něco. A výborně, jaké zásoby. Tady je... O, výborně, tady toho bylo trochu více, než bych čekal. Tak, aha. Aha, volhek, jasně. Já nevím, jestli on to může používat jenom v určitý čas. Tu vizi. Nebo jak to on má. Tak, brokovnice nabita. Teď tu musím nějak provést, aby mi ten démon ale nechytil. To by zrovna nebylo přek... nejlepší. Oh. OK. Tak, on to tu přesprintíme. Já vím. Tak, dáme si toto. Já tě vidím. Nechceš umřít? Výborně. Strašně odolá. Ty voga, já už jen na boju do brokovnice nemám ani kapku. No. Tak, co tady? O, výborně, co by to mohlo být? Metro deníček, to vidím. A klíč tady nemám. Shit, škoda. To by se mi teďka hodil hodně. Tak, náboje do brokovnice, výborně, to se vždycky hodí. Tak, jinak ale tu nevidím nic, co by mi mohlo pomoct. Tady je telefon, takže asi dále jdeme. Tak, počkej, já si přebiju ještě pistole. Co to je? OK. What? Doprčit, co jsou tihleti? Ty vole, tihleti mi budou tady dělat zle ještě, no tak to bude skvělý. What? Ty bogo, tohle jsou fakt otravné mobky. Tak, potřebuju lékárničku? Nepotřebuju, naštěstí. Tak, vyměníme filter. Au. Au, shit. Krci přišli na... Tak, na svačinku přišli škrci. Tak, přeby to máme, tohle to přebijeme. Ale no tak, proč mi to dává zase ty speciální náboje? Tak, 30 nábojů do toho. Tak. Vyměníme masku asi. Tak, nějaké náboje tu vidím. Tak, dobrý. No asi co jde. Avo! To něco hoří. Tady tu mám jít nahoru? Nemám tu. No tak dík. Bože. Tak. Ale ne, další, to si děláš srandu.
Tak, dobrý. No jako nebudu kecat, je to tady celkem dost toho tu je. Au. Tak, už to spadá. Tak, a už je to dole. Tak, někdo ještě tady má nějaké náboje? Náhodou? Tak, výborně, aspoň něco. Tak, maska nová. Tak, co to tu je? Dá se s tím mluvit nějak? Nedá se, jasně, že Artyom je... Artyoma nenaučili mluvit. Ale no tak ne. Tak, výborně. Tak, už je to mrtvý. Dobrý. Tak, máme nějaké náboje, máme něco, výborně, tady vidím dalšího někoho. OK. Nějaká skupina někde byla pobyta. Tady něco vidím, že by možná mohlo jít. A ne, tak to má ne asi. Tam jsme přišli, ne? Jestli se nedomnívám. Ne. Jo, aha, já musím mít tady tu... Já to nemůžu vzít jinudy, já to musím vzít tady tu dma, OK. Tak a jedeme, ují. Ale no tak ne, ne. Kamo, já je začínám nenávidět ty demony. Je velký, ale hloupý. OK, jsi zlatý, kamaráde. Počkej, teďka nevím, kud má jít? Tak, tady něco by šlo vzít. Tak, to je už vybrakovaný asi safe, podle mě. Tak, výborně. Tak, a tady, tud má, někde? Náhodou? Jo. Tak. A ah, výborně, už jsi tady. Ty mi teďka budeš ukazovat cestu aj, jo? We are coming to police. Cesta pro dva. Come what may. The little one did not want to leave. Something is holding him. I don't yet get what. Nevertheless, I'm glad it is, because he is helpful. Přesně. Tady je ukázka, že prostě i nepřítel může být někdy dokonalý a dobrý. Jak on vždycky tak zmizí, jenom... Mě to, já nevím proč, dámy a pánové, ale mě to připomíná jednu postavu... Mě to připomíná jednu postavu z jedné hry, ale já si teďka nemůžu vybavit, jak ona se jmenovala. Každopádně tam hrajete za typka, který má takové dva chapadla, on se bojí světel. A ten jeho kolega se dokáže taky takhle. Tak. A on se může tež takhle portovat.
Tak, běžíme, běžíme, běžíme se schovat. OK. Že by konečně někdo od nás? A? Where's your identification? I'm not fucking around. Shit. It's all right, people. Stand up. He's a police ranger. Tak, dobrý. Well, hurry up then. They're all jumpy. Didn't even want to let us through. Okay. Tak. We'll rest here for a while. We can do some trading if you want. Ach, konečně trade nějaký. Výborně. Tyvo, konečně, aspoň že tak. Ale hodně se mi líbí tahle ta jejich schopnost, že dokážou vycítit prostě pocity těch lidí. To je jako za mě hodně dobrý. Tak, co tu máš pro nás? Jde nějak upravit ta brokovnice, nebo nejde? A větší ta. Jasně, může být. Plně automatická spoušť, OK. To ale asi nechci. To mi je na nic. Co tady? OK, tohle by šlo, ale já už nemám prachy na tohleto. Já si musím nechat některé na nákup tady. Na nákup nábojů. Hlavně budu potřebovat hodně toho. Look, buy anything you want. All the ammo is the best quality. I shoot okay. Myself, but a man's gotta eat. Bohužel, nemám ale prachy. Just tell me what I've got it all. Tak, kudma tudma. Tady asi, jo, tady. A, čau. OK. Tam jdou. What? Oh shit. Tak, dobrý. Tak, já si to tady vysnajpřím. Tak, dva další mrtví, výborně. Tak, další blbec mrtvý. Tak, pojď, umři. What? Tak, další mrtvý. Tak, další mrtvý. Někdo? Tak, dobrý. Ještě tam jeden je dole. Ty vole, jako dávají dobré pecky. Kolej, kolik toho vydrží ten parchant? Tak, dobrý. Vypadá, že jsou mrtví všichni. Tak, dobrý. Tady poberu nějaké věci. Co tu mají ještě? Tak, výborně, spousta nábojů, to se určitě bude hodit. Tak, ještě někde tu někoho vidím, kdo by měl něco. Tak, výborně, tady nějací. To nevím ani, co jsou, jestli to jsou nějací... Jestli to jsou nějací ti, jak se to jmenuje. Tak, nějaké náboje, výborně, další. Tak, počkej, já jsem se ještě na tohle chtěl podívat.
Tak 40 nábojů, nice. Tak tuhletu hračku budu mít rozhodně rád. Tak jo, pokračujeme naší krasojízdě. Takže on asi ten wallhack jako bude moci použít jenom párkrát v tomhletom. Ten temný jako, nebo za určitou dobu asi to tak vypadá. Tak. Halo, halo, je tu někdo? Tak, někde něco? Náhodou? Oh, metr deníček tam je. Oh, děkuju, ty vole, ty jsi zlatíčko. Ale ten deníček jsi mi mohl podat. Tak, počkej. Tak. Oh. Tak. Trochu se tu zkusíme proplížit teďka. Oh. Tak, omráčení. Tak, je dobrý, dobrý, dobrý. Oh shit. Tak, pořádně se tu proplížíme. Tak, výborně. OK. Tak tam se mi to podařilo dobře ve stealthu projet, ale tady už myslím, že to bude trošku horší. Tak, vyměníme filter. Já tak kurňa nevím, kud mají tady. Au, au! Tak, dobrý, odstřelený na Mars. Tak, výborně, pobrám nějaké náboje. What? Tak, asi teďka využijeme něco. Chytej! Tak, asi to vezmu jinudy. Tak, lékárničku. Ty vole! Au, au. Ty vole, já se nevěděl, kde se schovat, kurňa, tam to nešlo. Kámo, jak tohle mám... Jak tohle to mám tady dát ve steltu, ty vole. Nikdo. Pak skvělý. Tady to neprostředím. Tak. Chytejte hoši. Ještě chcete další?
Tak, chytejte. Tak, já to budu muset... Tak, výborně. To černá boje, nějaké jsem tu viděl. Teď už naštěstí to nemusím měnit takhle rychle, furt. Tak, mrtvý. Auto. A kde jsi? No, vykoukni. To je parchant jeden, on prostě nevykoukne. Ale, tak jo, tak to už vím, proč nevykoukne. Tak, dobrý, poberu nějaké věci, co tu jsou. Kamo, proč to nejde prostřelit? Kamo, co to je za sračku normálně? A, trezurek tady je. Tak, výborně. Dva broky vyřeší celosvětový problém. Tak, výborně, tady pobereme nějaké věci a můžeme jít dále. Tak, kde pak máme někoho? Kamaráde, jsi tady někde? Doufám, že tady někde bude schovaný. OK. Kudma to nikde nepůjde pro les asi, abych to, aby nespustil nějaký poplach. Jasně, nemůžu tady projít nikdy v klidu. Kámo, co tohle to je? Tak, lékárnička. Tak, onem filtr. Tak, přebijeme zásobník. A já si podle mě bude lepší tohleto. A, kurde, já už jsem na tom blbě. Nemá to někdo tu zbraň? Nemá, jo, má filtr ještě, a jí výborně. Tak, honem, přebíjme. Tak, přebijeme.
Tak pojď. Tak. Kryj se. O, ty vogo, jak to tolik přežije ten typek? Tak, o, jasně. Tak, dobrý. Mělo by být po problémech. Tak, onem to tu přebiju. Poberu nějaké věci, co tady mají kamarádi. A výborně, filtr zase. Tak, co máme tady? Zase nějaké náboje, výborně. A počkej, ještě jsem tu viděl filtr někde. Máš tu někde něco? Nemáš tu nic. Dobrý, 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 dobrý. Tak a už prosím žádné přestřelky. Okej, okay, tu je nějaká... Počkat, proč to byla Jo, a to byla ta ruka na tohleto. A, Kán, že by tu někde byl? Káne, jsi tady? O! O, to... Kde to je? Lesnický, ne? To je lesnický, ne? Vypadá to tak. A tak a budeme hrát za lesnického? Nebo co? No jasně, že to je ten hajzl. Of course. Nothing ever happens in D6. Makes you wonder why we have to stand guard. Looks like something important. All right, position taken. Takže nějaká sračko. Perfect, Lesnitsky. Now it is your turn, comrade Morozov. We must field test this virus. Ty vole, tenhle ten hajzl, toho ještě musím dostat. I think you had some associates suitable for the task. Yes, Czeslaw Andreevich, out of Venice. His bandits think I'm one of them, and if we pay them... Spare me the details. I just need results. Is your task clear, comrade Lesnitsky? Yes, comrade general. One of us. You killed a ranger. Did you think we'd just let you go? We'll see about that. I have a trump card. You. Say to it then. And you will have to handle Red Square, Pavel. It's the most critical part, and there's no one else I can trust with it. Do not let me down. I won't, comrade general. Interesting. But I'm too tired. Need to stop. Okay. I tohle to stačilo, jako. Lesnický ty parchante jeden. A jo, no. Počkat, co? Jako... Teď je tady možnost, buď zabijeme, anebo omráčíme, jako já osobně... Teďka nevím právě. Jako on je, on by měl být zradce, takže... Tady jiná možnost není prostě. Yes, he was very bad. Dangerous. I'm starting to understand why you people kill. Tak, dobrý. Lesnického teda máme. OK, dobrý vědět. Každopádně kudma tudma teďka. Odlo, natačím 35 minutek, jako to už by... Teoreticky bych to tady mohl u... No dají, dámy a pánové, a nechat si to na příště. Dobré, dámy a pánové. Takže v dnešním díle shrneme si, co jsme udělali. Konečně jsme zjistili lesnického, zjistili jsme, jaké máme plány. A teď momentálně musíme ještě zabít pár lidí na našem seznamu, to konkrétně myslím, že teďka by měl být na řadě
Pavlíček, protože ten Parchant si zaslouží taky podobně skončit jako tady tenhle zradce lesnický. Každopádně já vám děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám video aspoň trochu líbilo, budu rád, když necháte palček nahoru, po případě odběr, budu rád, když kopnete nějaké starší videa, po případě videa z nějaké jiné série a samozřejmě budu velice rád, když mi dole skrz tlačítko členství nebo super díky podpoříte a já se budu těšit u dalšího videa z Metra Last Light. Mějte se krásně a čau čau.